Hezký den, vážení přátelé. Jak vytvořit první produkt příjmu? Úvod do affiliate marketingu. V minulých dílech naší školy infopodnikání jsme vám ukázali, která jako autor získáte pomocí článků publikovaných na životbezhranic.cz dobré jméno na internetu. Nyní je na čase začít sklízet ovoce vaší dobré sedby a získávat za své úsilí právoplatnou finanční odměnu. Článek máte napsán, jak vytvořit příjem. Článek umístěný na webu životbezhranic.cz vám do budoucna bude přinášet trvalou návštěvnost, aniž byste se o něj museli jakkoliv dále starat. V prvních týdnech po zveřejnění bude jeho návštěvnost samozřejmě vyšší z toho důvodu, že je jednoduše výše postaven mezi novinkami, ať už na webu životbezhranic.cz samotném, nebo ve vyhledávání Google či Seznam. Pokud je však opravdu dobře napsán, ani v budoucnu o čtenáře nepřijdete, neboť kvalitní obsah bude na internetu vždy hodně vyhledáván, tvoří se pod ním opakovaná diskuze, na kterou byste měli odpovídat v rámci budování vašeho dobrého jména a další lidé na něj budou odkazovat ze svých blogů a webů. Pokud vás tedy zajímají další informace o tom, jak vytvořit první proud příjmu, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přejeme vám hezký den, uvidíme se na druhé straně.